oblasti vědy a výzkumu se katedra chemie zaměřuje na transformaci reálného experimentu do výuky chemie. Dále se zaměřujeme na tvorbu pracovních materiálů, výukových materiálů i v elektronické podobě a na podporu nadaných žáků. Dále v oblasti vědy a výzkumu spolupracuje katedra s NTC, kde využívá jejich špičkové vybavení tohoto pracoviště. Již historicky se zabýváme na katedře studiem triterpenoidních sloučenin a prací s malými kvanty látek, přípravou a užitím ozonu a elektroorganickou chemií. Katedra chemie se podílí na řešení řady projektů. Významným projektem v poslední době byl projekt Didaktika, člověk a příroda, který byl zaměřen na rozvoj oborových didaktik přírodovědných oborů, mezi které patří i chemie. Na jeho řešení se podílely 4 univerzity a 2 science centra, Svět techniky v Ostravě a IQ Landia v Liberci. Ve spolupráci s učiteli základních škol byla identifikována klíčová a kritická místa chemického kurikula v počátečním vzdělávání. Výstupem projektu je publikace shrnující výsledky výzkumu, která navíc obsahuje podrobně zpracované moduly pro výuku klíčových a kritických míst. Nedílnou součástí výuky chemických disciplín je praktická výuka v chemické laboratoři. Na katedře máme k dispozici 3 nově zrekonstruované laboratoře a 2 odborné učebny. Laboratoře jsou vybaveny moderními pomůckami a přístroji. Studenti využívají při praktické výuce v laboratořích například školní měřící systémy Vernier, určené k experimentování při výuce přírodních věd na základních, středních i vysokých školách. V rámci řešení některých projektů postupně dochází k inovaci syllabů, teoretických předmětů s využitím e-learningových kurzů. Katedra chemie se zapojuje do tradičních popularizačních akcí pořádaných jak Západočeskou univerzitou, tak fakultou. Jedná se o každoročně pořádané Dny vědy a techniky v Plzni a Noc vědců, na kterých máme samostatné interaktivní expozice. Pro žáky 1. a 2. stupně základních škol zajišťujeme program v rámci dětské univerzity. Pro talentované žáky a studenty základních a středních škol se zájmem o chemii organizačně zajišťujeme krajská kola chemické olympiády ve všech kategoriích a následně pro úspěšné řešitele spolupořádáme s podporou Plzeňského kraje týdenní soustředění tzv. Chemické kempy. Naše pozornost je zaměřena i na učitele a jejich studenty v regionu. Úspěšně jsme realizovali celou řadu projektů, jejichž cílem byla podpora přírodovědného vzdělání žáků základních a středních škol a podpora nadaných žáků v Plzeňském a Karlovarském kraji. Nabídli jsme v posledních letech celou řadu odborných přednášek, exkurzí, workshopů v terénu nebo v našich laboratořích.